Dobrý podvečer, dámy a pánové, a doporučuji si přinést toaletní papír pro případ, že bychom se postrali strachy. Vítá vás Beowulf a v dnešních hrách od fanoušků budeme hrát Real Horror Stories Ultimate Edition, kterou jsem dostal od fanouška Burvy. Takže Burvo, díky moc, jo, řekl jsem Burvo, neřekl jsem kurvo, pro ty rejpaly, který z vás už píšou komentář, že jsem řekl kurvo. díky za tuhletu hru a pojďme se na to podívat, takže jsem to vůbec nehrál. Teď jsem to poprvé zapl, myslím, že to bude nějaká klikačka, ale radši jsem si udělal doma atmosféru, takže jsem trošičku zasnul světla, osolil volume doprava a klikám na New Game. Co to kurva bude znamenat? Strategy First Presents. Real Horror Stories. Koukám, že skrví nešetřili, to tam je, vole, jak při odpanění. Příběhy mluví o temném lese. Spoustu životů zde bylo ztraceno. Momentálně jste před vchodem do tohoto teroru a poslední větu jsem nestihl přečíst. No pojďme tedy vstoupit, jinou možnost nám to stejně nedává. Oh shit. Krev kape, vole, ze stromu, ale teda krev celkem hodně nerealistická. A co já tady můžu dělat? Já můžu jakože klikat? Počkejte, já si můžu vybrat, na co můžu kliknout. Klikl jsem na strom. Na větev. A to nic. Tak na budku kliknem. Chodit taky nemůžu, takže evidentně musím najít něco, na co kliknu. Aha, já jsem zapálil svíčku. Kliknu na strom a taky nic. Ah! Spadla panenka! To je zajímavý. Krvavá panenka už nám spadla. Můžu se zhasnout? A vzít ju? Nemůžu. Zajímavý. Ha! To musí kliknout. Oh shit! Viděli jste tu babku? Jak tady chodí? Ježí baba, vole. Nebreč, holka. Jsi stará. Můžu zapálit znovu? Nemůžu zapálit. Ohohohoho. To vůbec není. A já tady vůbec není co měla. Tady klikám na všechno jak čurák. Můžu jít do lesa. Já to mám jako hledat, vole, na co se dá kliknout tady. To jděte do prdele, vole. No na cestu asi kliknout nemůžu. Můžu kliknout na panenku. Na větev už taky ne. No, to jsem opět rozsvítil. Oh, babka jedna přišla. A je, tak panenka nám spadla na zem a rozjebal jsem tu budku. Vypadla z ní fotka. Nějaký CDčky. Panenku vezmeme taky. Nemůžu vzít. Můžeme tedy pokračovat. A co já s tím mám dělat, kurva, teďka? Chápete to do piče, o co tady běží, vole? Jakože by aspoň... nějaký příběh? Asi ne. Evidentně jediný objekty, který jsem tady našel, tak byly... panenka. Na kterou můžu klikat jak čurák. Oh fuck. Ježiš, to jsem se lekl, ty vole. To prdele. Tady se nic neděje, stejně. Ohohoho. Tady někdo žral brusinkovej dort. Už nemůžu klikat ani na panenku. A jdi do prdele s tou fotkou. Jsem se málem zechcal. Už nemůžu. Ježiš. Jsme konečně dál a tady je nejbrečí ženská u stromu a můžeme kliknout na... No, ale nějaký děcka se tam smějou. Co řveš, vole? Paní, můžu si přisednout?
Můžu si prosím vás přisednout, paní? Na co tady můžu mačkat ještě? Smějou se tu děcka. Člověk musí tak klikat, dokud se nesoustředí, pak na něho něco bafne, vole. A já se to zase tady poseru, si radši rožnu světlo za chvíli. Proč řveš pořád? Tak mi řekni kurva, co chceš! Nemá boty, vole, má nějaký bačko rizikej, nebo co to má do hajzlu? V těch nohách. Aha. Paní evidentně řve, že ztratila děcko asi, nebo já nevím, to tady řve. Kňučí tam nějaké děcko vpravo, já nemůžu na nic klikat. Počkat, já na to přijdu. Na co tady jednou kliknu? A pak na paní nejde. Po druhý? A na potřetí se nám zjevilo děcko. Oho! Už to začíná být ohraný, ale... To děcko, co bylo v tom prvním snímku s tím krvavým ksichtem? Ježiš, běžte do hajzlu! Já jsem se tady... Bože můj... Ne, fakt z toho mám musí kůžu, ty vole, normálně. Nevím, jestli mám zavřít okno, že je zima, vole. To děcko má nějaký punčošky. Ohohohoho. Už nám zmizlo. A teď... Spadla hlava od tyho děcka normálně z... Jež. Fuck! Už nebrečíš, co? Co to je, jako splesnivěla, nebo co? Ohoho, bože, tady je pěkný sajrajt. Sara Eva, to už si mohli přečíst. A heavily pregnant woman, těžce těhotná žena, která byla dny před porodem. Ty pičo. Tady ta hra evidentně není nic pro mě. A to mám jako skládat teďka? Děláte si prdel. Tak jako já to klidně zložím, že? Tak. Mis, ne, takhle. Nadpis už budeme mít za chvíli. Hundreds. Ne, to bude někde tady. To tady je vlevo. Ty vole, já nevím. Prdele. Asi nebude ono. Grow with... ne. Ty vole. Ještě aby tady bylo... a, hele. 6 foot high. To dává smysl. Missing? Takže tady musí být někde... on. No, počkat, to jsme už měli. Tady vole children. Fucking bullshit. Tak to nevím. To nevím. Teď jsem z toho úplně zmatený, vole. Úplně jsem z toho v píči. Proč je to tak zapálený, vole? Hundreds? Ne. To bude asi na konci. Takhle, hundreds. Hundreds. Já už vím. Hundreds died. Tak. Hundreds died. Co toto? To má být taky uprostřed. S některýma totiž nejde pohnout, víte? Tak, ženskou už mám taky. Tak. Ty vole. Toto je. Takhle. Ne. To bude sem. Sem. Dobře, ten Beouš. Máme to, haha. Ježiš, kurva.
Fuck this shit. Klikni na uložení. Tak uložíme. Uloženo. Pokračujeme dalej. Úplněk. To nevěstí nic dobrýho. Proč to vždycky musí být úplně kurva? Čekám nějaký vlkodlaky a podobný zvěrstva. Tak, máme tady dva hroby a lopatu. Nebo ne, to je nějaká... Můžu kliknout ještě na něco jiného? Nemůžu, pouze na dva hroby, takže klikám na jeden, klikám na druhý. Nic mě nevystraší, nic mě nevystraší. Můžu klikat jak chci a... Úplně v pohodě. Úplně v pohodě, nemám s tím problém. Hrob, hrob, jáma. Na střídačku zkusíme, na střídačku. A něco nám se tady rozsvítilo. Ha, hlavička. Haha, nic mě nevystraší, kámo. Můžu pořád klikat na hroby. Hlavička nám leze, je to hlavička? No, to není hlavička. Na střídačku zas, na střídačku to chce, ty hroby. A už se nám to rýsuje tadyhle. Nemůžu na to kliknout ani. Dva. Tak co, jaký je tady pattern? A co tady má? Ale tam vzadu někdo stojí. A! Ah! Co pak to je? Lepka to je! Ježiš! Ty vole. Na co můžu klikat teď? Na hroby! Ale! Jedno dítko, druhý dítko. Ještě něco zajímavého? Náhroby? Jo, tady na ten ještě můžu klikat. Ha, někdo s kapucí. Mě mělo vystrašit nebo co? Ty vole, cítím ty střeva. Ah, pavoučci nám lezou z toho stromu, to je zajímavý, vole. No, rozsviť. Už vidím na tu lebku. Na nic jiného se klikat nedá. Tak pojď, rozklikáme ty střeva. No. Haha, furt to stejný stajdě dokola, to mě nevystrašíte. Vytekla nám tady krev. Pojď, rozklikej to, Bio. Rozjeb to. Pavučisko! Klikni na něj. Nic, ty pavouci jsou teda dost špatně udělaný. Ta-da-di-da-ta-da-da. Dělej. Tak. Co tam řveš? Cože řveš? No. Ah! Tak to bylo dost hnusný na konci. Five demons danced around in a circle. Pět démonů tancovalo v kroužku. Dokola. Ok, na co můžu kliknout? Na všechno. Back to game. Můžu kliknout na jeho oči, nos, hubu, krev. Démon. Na něho klikat nemůžu. No jediný, na co se dá klikat. Ha! Oh. Ha, že musím udělat čáru.
Pojď. Dělej. Takže musím udělat. Nakreslil jsem ho! Satanismus, pentagram, nebo jak se to jmenuje. Otevři se sezame. Jdu dovnitř. Hele, jdu do baráku. A můžu jít dovnitř přes toho skřítka? Přes toho leprikóna, vole, co tam sedí. To je zvuk, hnusná ruka. A uložíme. A to bylo pro vše, dámy a pánové, já už dál pokračovat nebudu. Jak se vám to líbilo, co na to říkáte, taková zajímavá klíkačka celkem, ne? Takže ještě jednou díky budu za tuto gamesu. Možná někdy v zimních studených večerech se na to vrhnu a zkusím to dohrát. Mějte se pěkně, čau čau.